Čauko, zdravím tě u dalšího videa, dneska je to druhý den v Luhačovicích a našel jsem si vlastně tady naproti tomu hotelu takovýhle krásné lavičky, kde je příroda, je tady krásný čerstvý vzduch, fakt nádherný. A potom tady by se šlo k takovému pramenu Solníček, který navštívím možná někdy později, teď už asi ne, ale je to tady krásný a opravdu nádherný, čistý vzduch, fakt pěkný. A je tady nastaveno spoustu domů, chat anebo vil, který některý pronajímají a některých prostě bydlí lidi. Je to tady fakt příjemný. No já jsem se dneska vydal do Vizovic, které jsou známý hlavně díky tomu, že je to rodiště Bolka Polívky. Nachází se tady likérka Jelínka, určitě znáte alkoholický nápoj, palírna vlastně Jelínka a zároveň tady barokní zámek Vizovice. Tak pojďme na to. A za mnou můžete vidět kočár, opravdu nádherný kočár, dochovalý kočár, který byl vyroben v roce 1871. A co je zajímavostí, tak vlastně ty blatníky jsou kožený, nejsou dřevěný. A tento kočár byl vyroben pro nižší šlechtu. A tady vlastně můžete vidět dvě sochy, které jsou naproti sobě a zvláštností je, že drží meč a jsou proti sobě, takže nejspíš asi to je nějaká symbolika boje. A z té zámecké zahrady se můžete podívat na Vizovice, teda na část Vizovic samozřejmě, která je tady v údolíčku, ale zároveň zatím jsou krásné kopečky. Moc hezká příroda, musím uznat. No, ale pokud budete mít náhodou cestu do Vizovic nebo přes Vizovice, když někam pojedete, tak se určitě u tohoto zámku zastavte a nemusíte jít ani dovnitř, ale minimálně se podívejte do ty zámecké zahrady, protože je tady takový krásný jezírko, nádherný park, můžete si posedět, je tady příjemně a je to tady moc hezký, fakt hezký a ten zámek se mi zdá, že opravujou, není úplně opravený, některé části tam jsou ještě takový starší, ale pokud je opraví, tak tohle bude nádherný místo. A dokonce tady zvonek splněných přání. No a jelikož mám rád krásné vyhlídky, tak jsem se rozhodl, že se půjdu podívat ještě vlastně na Janův hrad, odkud uvidíte nádherný panoramata na tady tu krajinu. A po cestě tady je takový krásný skrytý domeček.
Na cesta k Janovýmu hradu tady ve Vizovicích vede takovou krásnou lesní cestou a potom se dostanete k samotnému Janovýmu hradu, co je zajímavé, tak sice se to jmenuje Janův hrad, ale ve skutečnosti je to akorát zřícenina zemědělské usedlosti. No a pojmenovaný je to podle toho, že to je na Janově hoře, proto je to jako Janův hrad, ale ve skutečnosti hrad to není. Celkem vtipná cedule, kterou jsem ještě nikdy neviděl. No, jak můžete vidět, tak bohužel Janův hrad je zrovna rekonstruován a nemůže se dovnitř, škoda. No a samozřejmě nečekejte žádnou slávu, bohužel, jak jsem vám ukázal, tak Janův hrad se zrovna rekonstruuje, takže se dovnitř nemůže na tu vyhlídku, což je škoda, no ale zároveň je tady spoustu takových míst, kde si můžete odreagovat, můžete si tam opéct špekáčky, nebo se můžete zhoupnout na houpačce, nebo se projít po takovým tom laně. No můžete tady dokonce pozorovat i ovce. No a potom takové upozornění, pokud se chcete k Janovýmu hradu dostat, tak všude na internetu píšou, je to vhodné pro děti, můžete jít s kočárkem. Já vám nevím, ale pod takovýmhle terénu je s tím kočárkem, to asi úplně není nejlepší. Navíc pak jedete vlastně takovým lesem, nebo jdete takovým lesem nahoru, tady to není asi úplně pohodlný. A to je taková informace, kterou asi byste si měli zvážit, protože na internetu všude píšou bezvadný jako přístup. Není problém s kočárkem, ale nevím, tohle jako úplně na ten kočárek asi by pro ty maminky ideální nebylo. A teď mi schválně řekněte, chtěli byste tady bydlet na takovýhle samotě, kde prostě vysloveně nikde nic není, široko daleko, absolutní klid, nic. A já bych se tady večera v noci nebo při bouřkách bál a myslím, že teda jedna za chvilku přijde, tak zane. No bohužel, dneska je neděle, neděli se do likérky Jelínka nedostaneme, protože je zavřená, ale i tak jsem se rozhodl, že se podívám aspoň, jak to tady vypadá, když už tady jsem. Tady si dokonce můžete všimnout, že Boleslav Polívka opravdu z těch Vizovic je, takže jsem měl pravdu. Dokonce i Rudolf Jelínek ho tady má. No když už budete v okolí, tak si určitě zastavte i na Pozlovický přehradě. No výhodou hotelu Ambra je to, že má vnitřní bazén, ve kterém jsem si zaplaval. No a zároveň vedle toho je i virpulka, taková výřivka, malička, pro maximálně 4 lidi. Tak tam jsem se trošku vyrelaxoval. No a co je úplně nejlepší, tak vlastně v neděli mají otevřeno až do půlnoci, jinak do 10. Takže pokud chcete, můžete i klidně kolem 11, 12 si tam zajít. No a to je z dnešního videa úplně všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mu velký palec nahoru. Určitě napište do komentářů, jestli jste byli ve Vizovicích někdy a jestli znáte Jelínka, Slivovici Jelínek. No a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video mezi své kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím.